Snad to souvisí se splněným klukovským snem, že většina strojvedoucích svému povolání obětuje i část svého soukromí. Jejich práce je velmi náročná. Teoretické znalosti jsou pro strojvedoucí stejně důležité jako šikovné ruce. Pracovní náročnosti také odpovídá složitá příprava. Náročný výcvik strojvedoucí. Než se člověk stane strojvedoucím, chvíli to trvá. Ve filmu z roku 1982 uvidíme, co všechno musel kandidát na strojvedoucího absolvovat. Pohybovat se budeme v depu Česká Třebová a na okolních tratích. Strojvedoucím československých státních drah se může stát každý plnoletý občan Československé socialistické republiky, který má pevné zdraví a je smyslově způsobilý k výkonu tohoto povolání. Podrobnou vstupní lékařskou prohlídku doplňuje důkladné psychologické vyšetření. Klíčovými částmi zdravotní prohlídky je vyšetření zraku. Kromě ostrosti zraku se zkoumá i barvocit, který musí být bezvadný. Na rozdíl od minulosti může mít dnes strojvedoucí brýle nebo kontaktní čočky. Na záběru také vidíme strojek pro vyšetření sluchu. Výcvik strojvedoucích pro elektrickou trakci probíhá 73 týdnů. První týden se uchazeč seznamuje s lokomotivním depem. 30-týdenní praxe ve správkárně lokomotivního depa už je závažnější. Tady se kandidát při opravách a údržbě hnacích vozidel důvěrně seznamuje s jejich organismem. Drobné a střední opravy mu umožní, aby poznal většinu technických zařízení lokomotiv. Některá zařízení si musí doslova ohmatat. Musí se naučit opravovat ty závady, které později v provozu bude odstraňovat sám. Následují další 4 týdny praxe na pracovišti provozního ošetření hnacích vozidel správkárny. Jde o pravidelné prohlídky lokomotiv mezi výkony, a tedy o druh údržby, který je nejblíž povinnostem strojvedoucího. Uchazeč musí dobře poznat povinnosti pomocníka strojvedoucího. V provozu bude jeho nadřízeným. 2 týdny se proto zacvičuje pod dohledem zkušeného pomocníka. Všude tam, kde nejsou vozmistři, rozhoduje strojvedoucí o technickém stavu vozů svého vlaku. Aby mohl kvalifikovaně rozhodnout, musí závady znát. Aby je poznal, musí se s nimi seznámit. Proto další 2 týdny probíhá výcvik strojvedoucího ve stanici technických prohlídek vozů. Následuje teoretická příprava na dopravní odbornou zkoušku číslo 5. V tomto 2-týdenním kurzu se musí uchazeč naučit plnit všechny povinnosti pomocníka strojvedoucího. Úspěšným složením zkoušky se také pomocníkem strojvedoucího stává. Od této chvíle jezdí náš kandidát jako samostatný pomocník strojvedoucího. Toto období výcviku je velmi důležité, proto také probíhá plných 20 týdnů. Jako plnoprávný člen lokomotivní čety se důvěrně seznamuje s hnacím vozidlem v provozu. Vykonává práci pomocníka podle pokynů zkušeného strojvedoucího. V některých lokomotivních depech pomocníci strojvedoucích nejsou a nejsou v nich ani podmínky pro tento typ výcviku kandidátů. V takovém případě o 20 týdnů prodloužíme praxi ve správkárně. Kandidáti na funkci strojvedoucího skládají na závěr výcviku několik důležitých zkoušek. Přípravný kurz ke zkouškám 8A a 8B je 4-týdenní. Zkouška číslo 8A je zkouškou dopravní, při které uchazeč musí prokázat znalost dopravních a bezpečnostních předpisů. Zkouška číslo 8B ověřuje teoretické vědomosti uchazeče z konstrukce a funkce technických zařízení kolejových vozidel. Podle československé státní normy 34-31-00 musí mít strojvedoucí elektrotechnickou způsobilost pracovníka poučeného. Pokud ji nemá, absolvuje 144-hodinový kurz. Nejdůležitější zkouškou strojvedoucího je úřední zkouška způsobilosti z obsluhy a řízení hnacích vozidel. Teoretická příprava na tuto zkoušku pro elektrickou trakci trvá 9 týdnů. Proto na teoretickou přípravu navazuje příprava praktická. Každý uchazeč ještě 4 týdny jezdí jako druhý strojvedoucí. Pod dohledem zkušeného strojvedoucího si poprvé vyzkouší řízení hnacího vozidla v normálním provozu.
poprvé vlastníma rukama ovládá lokomotivu. Za jeho jízdu pochopitelně odpovídá stroj vedoucí, na jeho zkušenostech velmi záleží. Základní výcvik končí úřední zkouškou způsobilosti z obsluhy a řízení hnacích vozidel. Kandidát musí prokázat teoretické znalosti z konstrukce lokomotiv i praktickou zručnost v obsluze a řízení. Copak, nejede to? Ale ano, strojvedoucí musí přece umět odstraňovat závady. Ještě zkušební jízda a úřední zkouška způsobilosti z obsluhy a řízení hnacích vozidel končí. Kandidát, který obstál, dostane vysvědčení způsobilosti a stává se strojvedoucím elektrické trakce. Se zkouškou číslo 8A to znamená, že může řídit lokomotivu při posunu ve stanici. Výcvik skončil. Dál učí strojvedoucího provoz. Povolání strojvedoucího není lehké, ale zpravidla znamená splněný klukovský sen. Dnes upravuje podmínky zdravotní odborné způsobilosti strojvedoucích vyhláška Ministerstva dopravy z roku 1995. Náročnost výcviku a práce strojvedoucího je stále vysoká. V příštích návratech nakousneme věčně živé téma železniční přejezdy.